Ahoj děti, podíváme se na stranu 46, cvičení 1, přečteme si zadání. Na základě zkoušky správnosti rozhodněte, které příklady jsou vypočítány správně, u chybných výpočtů najděte chybu. Tak, někdo počítal příklad a 431 děleno 25 je rovná se 237 zbytek 6. Takže zkouška správnosti. 237 krát 25, vezmu si pravítko, potrhnu a budu. Nebudu počítat. Tady je něco divného. Koukejte se. 431 děleno 25. Trojciferné číslo. Děleno dvojciferným číslem vychází trojciferné číslo. To je přece blbost. Tady takhle zaberu, tady musí být dvojciferné číslo, a jo, a tady ještě se dívám, tady minus 50 má větší částečný zbytek, aha, no a nějako jsem tak místo odčítání tady sčítal, ne, tady to nikdo, to ani tu zkoušku dělat nebudu, tohle to nemůže být. tohle to začnu počítat zrovna, zrovna úplně sám znovu, takže 431 děleno 20 5 rovná se. Tak, čtyřku zaškrtnout nemůžu, můžu zaškrtnout 43. Ano, to je větší než 25, pomůže mi zaokrouhlování, dejme tomu 40 děleno 30, takže to je jednou, jednou krát 5, 5, jednou krát 2, 2 a teďka odečteme. No a to máme. A 8, a jedničku přičtu a jedna, 181, když se píšu další číslici, 18, ano, bylo menší než 25, to jsem zapomněl zkontrolovat. 181, takže to je jako 180 děleno 30, takže to by bylo 6, 6 x 5 je 30, píšu 0, připočítávám trojku, Dvakrát nebo 6 krát 212 a 3 15. Tak, odčítám. Odčítám a tady mě vyjde a 1 a 3. No, ale tenhle ten částečný zbytek mám větší než 25. Tak to ne, takže tady musím přidat tady musím přidat a tady musím počítat znova. Takže tohle to si vygumuju a jedeme znova. Takže 7 x 5 rovná se 35, 5 napíšu, trojku přičtu, 2 x 7 14 a 3 máme 17, tak tohle už vypadá nádějnějc, jo a jedeme dál a 6, 11, jo, takže zbytek je jenom, zbytek je jenom 6, 17, zbytek 6, no a teďka já si to pro jistotu sám zkontroluju, zkouška, takže to máme 17, 17 x 25, stále potrhávám podle pravítka. Takže 5 x 7, 35. Pětku napíšu, trojku přičtu později. X, nebo 5 x 1, 5 a ty 3, 8. 2 x 7, 14 a 1. 2 x 2 a 1, 3. Podtrhnu. 5 12, 4, takže 425 a ještě nezapomenu 425 a nezapomenu na uh, ten zbytek přičíst plus 6. No a to už vidím, nemusím to mít ani pod sebou, že to je 1, 3, 4, 431, 431. Fajn, tohle jsem počítal dobře, pro jistotu ještě řešení. Tak, jo, vidíte, tady to někdo opravdu počítal, vidíte to, 5925, no, takže ještě, že jsme si s tím nedělali tu práci, jsme, když to tady bylo hnedka vidět. No a správný, jo, tak to máme. A dali jsme k tomu ještě zkoušku. Tak, Bčko, Cčko, čeká na vás pomocí zkoušky správnosti, zjistěte, jestli jsou tyto příklady vypočítány dobře nebo chybně. Tak, chvíli si přerušte video, no a za chvíli se na to podíváme. Tak jdeme na to. Béčko, správně nebo špatně? Tak, hmm, chybně. Tak a koukejte se čili ten příklad vám to vyšlo 3219, tady je 3217, čili ta chybička byla někde malinko. No a výsledek byl 169 zbytek 6. A kde byla ta chyba? Našli jste ji? Tady byla ta chyba. Tady někdo místo odčítání, jo, tady to najednou sečet. Čili tady na konci, kdyby to dodělal, tak tady už, bylo, už by to bylo správně. Jo, tady byla chybička. No a Cčko? Cčko jste zjistili, že to je správně. Tak, takhle se dá kontrolovat příklad pomocí zkoušky správnosti, ale pozor, abyste v té zkoušce správnosti neudělali chybu a potom si mysleli, že jste počítali špatně.